šlápnutí nebo dupnutí Marka Matějovského na Plavšiče. Zase velké diskuze, dostal za to žlutou kartu. A teď je otázka, jestli v tom cítíte úmysl, jestli měl být vyloučen. Samozřejmě na hřišti nebo v zápase byl VAR, u VARu seděl Pavel Orel, hlavním rozhodčím byl Zbyněk Proske, ten dal tedy Matějovskému žlutou kartu, ale a já teď nevím, jo, nevím, ale jestli to nemohlo být taky jenom tak, že on prostě v tom běhu, v té rychlosti, nezvládl to přeskočení té nohy. Jestli to bylo schválně. Já, jak znám Máru, tak si myslím, že to spíš bylo takhle. Musím říct, že jsem ten zápas viděl i naživo a že Bolka byla neuvěřitelně namotivovaná. Od začátku do nich šli, tohle je celkem brzo, myslím, nevím, kolikátá to byla minuta. No, 63. Fakt? No. Fakt? A pak byl stažený, hned střídal vlastně. Jo, aha. No ale prostě celý fakt začátek byli úplně jeli na maximum, takže si myslím, že fakt pan Jarolím dost jako nahecoval a že tam spoustu takových zákroků i některý hraniční byli. A jak znám Máru, nemyslím si, že to byl úplně nějak jako takovej úmysl. Myslím si, že to spíš v rámci jako zápalu toho souboje. Co fotbalisti, jak to Já jako se samozřejmě, já jsem vždycky proti všem, takže poprosím režii, jestli by tam mohl dát znova zpomaleně ten záběr, tak já u toho budu povídat. Máru mám hrozně rád jako fotbalistu i jako klučinu, bez problémů, ale občas se i nám, fotbalisti, co se mezi sebou máme rádi, a poprosím tě chvilku, teď zastavit. A vidíš tu hlavu Máry Matějovského? Jde s balónem, nejde. Takže bohužel asi dochází k nějakým možná i lehkým vyřizování účtu. A vidíš, že vůbec se Mára nedívá na balón a je tam šlápnutí. Znova opakuju, Máru mám rád jako fotbalistu, jako kluka, ale tady je bohužel červená karta. Není o tom žádný pochyb. Já si myslím, že Mára taky věděl, kam šlape, takže mohla za to být červená karta. Stačí říct, souhlasím se Švancím. Souhlasím, ale zase si to trošku komentuju, ta situace byla těsně po gólu. Byla tam určitá frustrace Máry Matějovského z toho, že ta Sparta šla do vedení. To je pravda, to bylo hned po gólu. Po gólu hned a on rok nehrál. Určitě tam je kus velký díl únavy, jemu se kumulovala únava a teď dostanu gól, je tam ten Plavšič, který hodně padá, jo, a tak dále, jo, trošičku možná plesku, jo, tak asi to se možná hodilo Márovi. Byla to situace přehledná, mohl přeskočit, mohl. Ale trošku jako, myslím si, že trošku jakoby pokáral tady tím zákrokem. Závěr je spíš červená. No tak byl tam kus úmyslu, tam bylo to tam. No. Jako mohl jít za to dostat. Já se, jako v rámci toho zápasu myslím, že bylo dobře, že to byla žlutá, ale za takovýhle zákrok mohl dostat červenou kartu. Ještě to řeknu takhle, my máme, jak ty kluky máme rádi a jsou to kamarádi, tak je strašně hrozný pro nás je kritizovat v těch zápasech, a když děláme ty experty. A o to nás tady zvete, aby jsme řekli jako relativně tu pravdu. Tohle se běžně za vás dělalo úplně běžně. No. Já jsem se díval na finále mistrovství světa 86. Já jsem nějaký pravěk užil, nebo to. Za vás to bylo to. Puste si fakt mistrovství světa 86, co se tam dělo. To byly zákroky. A to už bylo barevný, ne? Ty na 200 červených karet. A prostě bohužel musíme i ty naše kamoše skritizovat a o to tady chodíme. Prostě tohle je šlápnutí na protihráče, takže opomeňme, že to je Mára, když se tenhle souboj děje, je to prostě červená. Jo, co Přemek jako? Já si myslím, že na něho nechtěl šlápnout, že se díval na tu svoji nohu. Já to beru podle sebe, já bych si díval na svoji nohu, abych nehodil držku, takže podle mě... Mu to jenom nevyšlo. Ano, mu to jenom nevyšlo. No. Já jsem rád, že... Protože jakmile už jsi v tom skoku, tak kam tam tu nohu budeš spát, že jo? Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.